ta vstupní nabídka je jaká? Teď zaplatíte 30 tisíc, ale hned. A platí to jenom do půlnoci dneška, jenom tady pro ty, co jsou. Mám tady mnohem horší publikum, než jsem myslel. Já ještě jednou zapakuju jeden princip. Jeden z principů a jedna z chyb, kterou děláte skoro všichni. Máte tu drahou nabídku, máte málo drahou. Jo? To chápete skvěle. A potom tu levnou nabídku, tu vstupní, máte málo levnou. No, nebo žádnou. No, to je klasický problém spoustu firm, že mají tu dražší nabídku a ta by přitom mohla být ještě dražší, klidně za milion, ne za 100 tisíc. Ale ta vstupní je moc jako nedostupná.